jsem posedl, protože mě došly gumy. Vylít jsem úplně na kraj. A takhle jsem jel, víš. A on si prostě to ptá, jako, nemůžu mu to mít za zlý, ale on místo toho, aby jakoby zabrzdil a nechal mě, u mě začal předjíždět. To on říkal, no. A já nepředjíždila ten přehoz, ty vole. Já to držel plný plyn v trávě, abych to nepřehodil. Jasně. Ty vole. Takže jsem jel na plátně, v trávě. A úplně po straně, jestli ten kratér ještě nezabrzdí směrem na to. On říkal, já nejsi strčím, vole. Končí, dá se zapračit.
mě zrovna nejdu. Cože? Když by to bouchlo zase, no. Asi 170 jsem jel bokem a puf. A zase jsem vlíkl trávy, tyhle. Ještě, že nejel ten kreten s tím kamionem. Že ty mi válej sejmu, že když mi bouchla guma. On měl za mnou nalepené. A když mi bouchla guma, tak mě začal předjíždět. A já jsem to vlastně mi to bouchlo a já jsem nemohl přehodit, protože bylo vedle mě, tyhle. To je poster. Oni jsou rozdíl. Jsou vypatlaný. O, ty krávo, to jsem viděl, že já to je.